Jsme začali dobře, bylo vidět, že nás asi Stylons trošku podcenili, no, my jsme do toho vlítli poměrně dobře, ale bohužel díky některým individuálním chybám jsme dosáhli toho, že vlastně ještě v první polovině jsme byli dole a snažili jsme se to dohnat v druhé půli, ale nedařilo se. Ne? Ten výkon tý offense nebyl špatný, bohužel máme problémy taky hlavně v defense, kde zase opět nás přehrávali jeden až dva hráči, takže bohužel, no, teď jsme si to zkomplikovali, budeme muset porazit Leony teďkon a těšit se na Trnavu a uvidíme, jak to dopadne. No. K tomu zápasu, ten zápas byl určitě jiný. My jsme čekali, že bude jiný. Já jsem měl určitě trochu strach z toho, jak si kluci popasují s tím stadionem a s tím prostředím hlavně, protože přeci jen je to něco jiného. Řekl bych, že Bobcati v tomhle měli trošičku výhodu, protože přeci jen spousta z nich hrála v podstatě dvě, myslím, televizní finále, takže přeci jenom ty zkušenosti, které s těmahle zápasema měli, tak si myslím, že i trochu zúročili a že na začátku zápasu bylo rozhodně vidět, že jsou na nás dobře připravení a že jsou s náma schopní odehrát dobrý zápas. Naštěstí my jsme se nepoložili a zvládli jsme ten zápas otočit ještě do poločasu, což bylo hrozně důležitý, a pak ten druhý poločas dohrát, řekl bych tak už celkem jistě. Ale ten začátek byl hodně náročný a určitě nechybělo moc a ten zápas mohl dopadnout úplně jinak.